potleskem pořádně.
No? No.
odpočívám. Já si nehrající kapitán. Já jsem málo trénoval. Tak to bylo japonské bojové umění, jiu-jitsu. Pánové, neodcházejte, pojďte sem za mnou, tak i dámo. Teď máme tady volný vstup pro otázky, takže dávám první možnost vám, publikum. Pojďte se zeptat na cokoliv našich borců. Tady je tady i borkyně, jedna žena. Tak, kdo pak přijde za mnou a zeptá se na cokoliv? Tak, nejdete vy, zkusím přijít já, takže... Tak, dostanu se s mikrofonem. Takže zkuste se krásná slečno na něco zeptat těch našich borců. Já nevím, máte třeba taky takové zkoušky, jak jsou v karate?
Tak moment, já musím jít za váma, aby nás bylo slyšet. Takže, prosím. Můžu podat druhý, jestli můžeš tam. Dobře, takže budeme komunikovat výborně. Takže ano, je to podobné, zkoušky jsou, je to japonský systém, takže přibližně všechny japonské systémy mají stejné, nebo ne stejné zkoušky jsou samozřejmě jiné, ale ten systém je stejný, to znamená páskování je přibližně stejné a na každý ten pásek se dělají zkoušky. Takže dostačující odpověď a my se zeptáme dál. Já poprosím tady hezkou slečnu, zeptejte se našich borců na něco. Jak dlouho trvá trénink? Kolikrát týdně? Takže trénink trvá, většinou to máme teda 2krát týdně, v pondělí a ve středu od 6 hodin přibližně. Kde vás můžeme najít? Já dám doplňující otázku. Najdete nás ve staré škole, podobně jako cvičí Aikido, máme stejné dojo, takže je to ve staré škole tady pod farou na Prdí Švédy, kdo znáte tady místní. Tak, děkujeme. Míšo, zeptáš se, odmítáš, dobře. Můžu požádat tady mladého pána, zeptáte se na něco? Já bych chtěl jenom říct, že jste nejlepší. Děkuji. Tak, to stojí za potlesk. A já mám ještě nějakou otázku. Jak je náročná finanční stránka tady toho kimona, které máte vy oblečené? Tak, já se zeptám vás. Děkuji. Tak je to podobné, jak to říká Milan Hankaláč. Kimono začíná asi od 600 korun až do několika tisíc. Samozřejmě záleží na stupni vyspělosti a na to, co člověk chce na sobě vidět. Všimla jsem si, že ještě? Tak to ale na začátku není vůbec třeba kimono, protože je to de facto, začínáme jako sebeobrana, to znamená cvičíme i bez, jsme schopni cvičit bez kimona, tak je, s čem přijdete, první rok, kdy si zkoušíte, jestli vůbec jo nebo ne, když vás to přestane bavit, nemusíte investovat do kimona, jo, stačí normální běžné oblečení. Takže tady taká nabídka, opravdu si to chce vyzkoušet jenom tak, zda nás to bude bavit nebo nebude bavit. Může přijít v teplákách, v trenérkách, v tričku, vyzkouší si to, či vůbec do toho kimona někdy se děcka ani neobléknou, že? Já jsem si všimla, že máte krásné pásky. Jeden hnědý, modrý, žlutý, zelený, bílý, co jednotlivé barvy znamenají. Já poprosím, máte mikrofon, odpovíte nám. Tak jak to určitě napovídá, určité barvy těch pásků přeznamenuje znalostní stupeň, který má daný cvičenec. Jo? Takže dalo by se říct, že bílý je základní, s kterým se začíná od začátku, končí se černým páskem. Nicméně chci upozornit, že barva pásku v bojových sportech a umění neznamená to, že je někdo výborný, že něco opravdu umí tak moc, jo. Mám modrý pásek, ale můžu říct, že potkáme cvičence, který bude nižší pásek než já a může být samozřejmě lepší než já. Jedná se o to, že jak se tomu člověk věnuje, co chce dosáhnout, jestli jde po kariéře, anebo jde čistě jenom za svým, že jste si dokonalý ve své fyzické zdatnosti, tak nepotřebuje zkoušky. Tak děkuji za odpověď. Tady jsem si všimla, že máte i ženu. Pěkně jste s ní mlátili, přesně, předajte si mikrofon. Ale já jsem si všimla, že žena to nadávala i chlapům. Tak co, je to těžké s chlapama takhle zápasit, bojovat? Není. Tak to byla krátká otázka, opravdu. Bylo to vidět. Já jsem si všimla, že některé takové ty taktní údery byly opravdu až, že jste to ani nehráli, že to bylo opravdu naživo. Já bych řekla, že ten nářez, ta síla tady do toho našeho pódia, že opravdu nevím, jestli ty desky tam budou všechny v pořádku. Tak, borci, my vám moc děkujeme. Tak to bylo japonské umění jiu-jitsu z Brumova Bělnice. My jim zatleskáme pořádně. Tak, kluci nám malinko upraví